říkal, že bych měl mluvit o tom, jaký je verš mého srdce. A to je docela těžká věc, protože těch veršů je více. A spíše než, tak, než verše mám příběhy. Příběhy mého srdce. Když jsem tak o tom přemýšlel, tak se mi vybavilo několik veršů a jeden bych zmínil, Žalm 50, 15. verš. Tak to je on, ten verš mého srdce, jeden z nich. Volej mě v den soužení, vytrhnu tě a ty mě budeš oslavat. A nevím, jak to máte vy. My před lety, ještě když vlastně před hodně lety, jsme, vlastně už je to přesně čtvrtstoletí, jsme byli v Sýpky Bratrské a tam jsme si vytahovali vždycky na Silvestra veršiček na Nový rok. A já jsem se ptal Kuby, jestli to tady jako můžu říkat, protože někdo to prostě moc jako nedělá rád, říká, že se to nemá takhle dělat a že takhle Bůh nemluví, že veršičku máme plnou Bibli a je to pravda. Někdo dokonce říká, že je takový manipulování s Božím slovem, dokonce to označuje jako čarování. A já si to nemyslím a můj názor je ten, že nejsou špatné a dobré metody, ale že jsou špatná a dobrá srdce. A pokud člověk upřímným srdcem hledá Hospodina, tak se nemusí bát, že by v tomhle udělal nějakou chybu. Ale tohle byl veršiček, který jsem si bez jednoho roku před čtvrtstoletím vytáhl právě v církvi bratrském. Volej mě v den soužení, já tě vytrhnu a ty mě budeš oslovat. Tehdy on to byl dvojverš, ještě s tím veršem 14. Začíná to tak, to obětuj Bohu obět díků a plň své sliby Nejvyššímu. A pokračuje ti tím 15. Volej mě v den soužení, já tě vytrhnu a ty mě budeš oslovat. A já kdykoliv čtu tenhle verš, nebo kdykoliv ho někde slyším, tak si vybavím přesně právě tu situaci před čtvrtstoletím, kdy jsem se vytáhl tenhle verš a přemýšlel jsem o něm. To bylo někdy na Silvestra, přeběhlo několik měsíců, tuším asi půl roku, a já jsem se dostal do takové nepříjemné situace, v které jsem byl poprvé a ve svém životě a ne naposledy. Dostal jsem ledvinovou koliku, nevím, jestli kluci někdo znáte, co to je, jestli jste tohle někdy zažili, bratři. A to já jsem tehdy měl poprvé a vůbec jsem nevěděl, co se to se mnou děje. Nevím, proč mám tak strašné bolesti. A čekal jsem na sanitku. Vůbec jsem si nespomněl na tenhle verš, který jsem si vytáhl na toho Silvestra. Vůbec jsem si na nic takového nespomněl. Ale manželka byla tehdy telefonovat, v té době nebyly mobily a dokonce ani ten takový ten veliký telefon s drátem to neměl každý, to měl třeba jeden člověk v domě, my jsme tehdy bydleli na jedné vesnici a manželka byla volat záchranku a když se vracela, tak šla kolem schránky a přinesla mi pohled. A přinesla mi pohled od jednoho vrážky, od někud psal ze Slovenska. A tam byl přesně tenhle ten verš, volej mě v den soužení, já ti vytrhnu a ty mě budeš slavit. A mě se to nějak sepnulo, jsem říkal, aha, to je mi nějaký povědomí, tenhle ten verš jsem si přece vytáhl jako verš na tenhle rok. A tak mě to tak moc povzbudilo, že jsem si jakoby znovu uvědomil, že Bůh je se mnou. Ne, že bych to jakoby nevěděl, ale možná to znáte, že jsou někdy takové chvíle, kdy Pán Bůh jakoby znovu nám připomenul, já o tobě opravdu vím, nemusíš se bát, já to myslím vážně, že jsem opravdu s tebou. A pro mě tahle situace, tenhle okamžik, takovou chvíli byly. A já si pamatuju, že jsem jel do té nemocnice s houkačkou, nebo oni houkali, já ne, já jsem spíš šel jak upěl, skučel a zvracel, protože mi bylo hodně zle, ale věděl jsem, měl jsem Boží pokoj v srdci, věděl jsem, že prostě Bůh je se mnou. Já jsem nevěděl, jestli neumřu, nebo já jsem nevěděl, co se mnou je. A ten pobyt v nemocnici byl pro mě takový zvláštní v tom, že Pán Bůh mi dal mnoho příležitostí, kdy jsem mohl o něm mluvit s lidma, který bych asi v životě nepotkal. Když jsem se mohl modlit s lidma, kterým abych se asi nikdy nemodlil, kdybych se tam tehdy neocitl. Vzpomínám na takovou humornou situaci, kdy mě vezli sanitkou na sonograf, protože to taky nebylo v každé nemocnici a v Kutné Hoře v té době to ještě vůbec nebylo před čtvrtstoletím, to bylo tehdy v Praze. A jeli jsme takovou hroznou sanitkou, tou 12-3, myslím, a to jako vůbec se divím, že to ty lidi v tom jako přežijou, jo? Protože to se všechno klepe, hrozný rámus.
A vezli tam tehdy paní taky na ultrazvuk, ona byla v těhotná už jako hodně, nevím, jestli v 8 nebo v 9 měsíci. A to fakt se divím, jako, že to těhotenství jako vůbec, že tam neporodila v té sanice, nebo to bylo opravdu hrozný rámus a otřesy. A ona se mnala Marie, to si pamatuju do dneška. A tak jsem jí vyprávil v tom rámusu, jak Marie tehdy jela do Betléma na porod, jak to bylo prostě, a jak se narodil Ježíš. A měl jsem hodně takových zvláštních setkání, ale taky spoustu nepříjemných chvil a bolestí. A zakusil jsem, jak Pán Bůh je věrný, a tak jsem si připomněl i tenhle verš, kdy jsem k němu mohl volat a vím, že Pán Bůh mě vytrhnul. A víte, tenhle můj příběh možná není zajímavý pro někoho jiného než pro mě. A já bych tenhle verš přece jenom ještě trošku zmínil v kontextu jiného příběhu muže, který se jmenoval Gedeon. Pravděpodobně většina z vás asi znáte, Soudců 6. kapitola. Kniha Soudců je zvláštní kniha, v tom jenom tak pro kontext je to období, kdy vlastně Izraelci dobývali, obsazovali pod vedením Josue zemi, kterou jim Bůh zaslíbil. A potom Josue umřela ta generace lidí, který vlastně prožili to vidí z Egypta. Generace, která viděla ty zázraky, které Bůh dělal při tom samotném vidí potom na poušti. A přišla generace, vlastně byly to děcka, které vyrostly na poušti, vyrostly potom už tam v té zemi, kterou obsazovali, a už neznali ty příběhy. Už to nezažili, neznali to a jejich srdce se odklánělo do Hospodina. A vlastně celá ta kniha Soudců je o tom, jak Boží lid odpadal od Hospodina a jak se k němu navracel, když k němu volali, jak Pán Bůh se k ním přiznával. A já bych tady přečetl ze Soudců ze 6. kapitoly: synové Izraele pak páchali to, co je zlé v Hospodinových očích, a Hospodin je vydal do ruky Midiánců na 7 let. Ruka Midiánců mocně dolehla na Izrael. Synové Izraele pro sebe kvůli Midiáncům upravili soutěsky, které byly v horách, jeskyně a pevnosti. Když Izrael zasel, stávalo se, že vytáhli Midiánci a Amalékovci a synové východu a vyrazili proti němu, utábořili se proti ním a ničili úrodu země až tam, kudy se jde, do Gázy, a neponechali v Izraeli obživu ovci, býka ani osla. Neboť oni vytáhli se svým dobytkem a svými stany a přihnali se jako celé hyno kobylek. Bylo jich i jejich velbloudů bezpočet a přišli do země, aby jim ničili. Izrael byl od Midiánců úplně zubožený. Tam na začátku se dozvídáme, že Izraelci páchali to, co je zlý v Božích očích. No a přišlo to, co logicky muselo přijít. Přišlo zlo, protože když člověk dělá zlo, tak nepřijde nikdy dobro. Když člověk rozsévá zlý věci, nesklidí dobré věci. A když se člověk odvrací od Boha, nesklidí nic dobrýho. Koukal jsem, že za týden by tady měl kázat Petr Riegel, kolega z Jičína, a on mi říkal jednou, že tady takové setkání, kam pozvali také lidi, kteří prošli jejich sborem a už do toho sboru nechodí. A někteří, nevím jestli mnozí, ale říkal, někteří přišli a tak si povídali, měli nějaké takové občerstvení, měli prostě čas, kdy byli spolu. A Petr mi říkal, ptal jsem se těch lidí, když jsem se s nimi bavil, jak se jim daří, jak jim je. A nebyl jediný člověk, který by řekl, mně je tak dobře, že jsem odešel od Boha. Mně se tak dobře daří, já jsem si tak pomohl, že jsem přestal chodit s Bohem a už nechodím do církve. Že nebyl jediný, který by tohle si to řekl. A myslím, že to prostě tak funguje, že pokud člověk dělá zlo, tak mu nemůže být dobře. A hřích je něco, co ničí vztahy, co ničí ten nejvzácnější vztah s Bohem, a nikdy to není dobrý. Hřích je něco, co naleptává, co ničí vztahy v rodině, co ničí vztahy v církvi. Já myslím, že právě proto Pán Bůh hřích tolik nenávidí, protože nám to tolik ubližuje. A ti Izraelcům se dařilo blbě. Nepřátelé nad nima získávali
nadvládu, získávali moc, nedařilo se jim dobře a oni dělali nějaké opatření, prostě se schovávali někde, dělali si ty ukryty a schovávali si v těch soutězkách a prostě to nefungovalo. Řešili jenom důsledek něčeho, ale ten kořen byl v tom, že oni opustili Boha. A pak to dál čteme, v tom šestém verši, Izrael byl od Midianců úplně zubožený. Synové Izraele volali k Hospodinu o pomoc. A tady je začátek pomoci, tady je začátek vysvobození, že oni volali k Bohu o pomoc. Ten verš mého srdce, nebo jeden z těch veršů je, volej ke mně v den soužení, já tě vytrhnu a ty mě budeš oslovat. A oni volali a Pán Bůh poslal. Poslal, tady napsáno, stalo se, že synové Izraeli volali k Hospodinu o pomoc kvůli Midiáncům. A Hospodin poslal k synům Izraele proroka. A ten jim řekl, toto praví Hospodin Bůh Izraele, já jsem vás vyvedl z Egypta, vyvedl jsem vás z domu otroctví. Vysvobodil jsem vás z ruky Egypťanů a z ruky všech vašich utiskovatelů. Vyhnal jsem je před vámi a dal jsem vám jejich zemi. A řekl jsem vám, já, Hospodin, jsem váš Bůh. Nebojte se Bohu Emorejců, v jejich zemi bydlíte, ale neuposlechli jste mě. Bůh posílá proroka a posílá svoje slovo. A Boží slovo je odpovědí, když voláme k Bohu. Bůh posílá slovo. A Boží slovo je světlem pro naše nohy. Je nám chlebem, je kladivo, který rozráží skálu jako oheň zapaluje a Pán Bůh mluví. Když člověk volá k němu, tak Pán Bůh mluví. A Bůh posílá proroka a on jim říká, ty věci jsou proto a proto. A Bůh tam říká, pětkrát tam říká o sobě, Bůh říká já jsem vám svedl, já jsem udělal to a to. A já jsem vám říkal, nebojte se těch model, těch bohů Emorejců, ale vy jste neposlechli a to je ten důvod. Ne proto, že máte dobrý ukryty, ale protože mě neposloucháte. Říkal jsem vám, nebojte se. A tak jsem si nějak vybavil, že vlastně Bůh mluví v Bibli o odvaze. A často mluví k lidem, který si povolává, říká jim to jako příkaz. Neříká jim to, víte, až se budete cítit hodně odvážný, tak se nebojte. To tam jako není, ale říká třeba k Jozovi, říká, já ti přikazuju, buď rozhodný, buď udatný a neboj se, já ti přikazuju odvahu. A když David předává nějaký moudra svému synu Šalamonovi, tak říká, je to první paralelepomenon 22, říká v 11. verši, nyní můj synu, ať je Hospodin s tebou, ať uspěješ a postavíš dům Hospodinu svému Bohu, jak o tobě promluvil. Jen ať ti Hospodin dá rozumnost a porozumění a ustanoví tě nad Izraelem, aby si zachovával zákon Hospodina svého Boha. Tehdy uspěješ, jestliže budeš zachovat a plnit ustanovení a nařízení, která Hospodin přikázal Mojžíšovi pro Izrael. Posilni se a buď odvážný, neboj se a neděs. Říká mu to jako příkaz. Neboj se a neděs. A Bůh jim říká skrze toho proroka, prostě to je proto, protože vy mě neposloucháte. Ale to není slovo, to je slovo soudu, ale to není slovo odsouzení. Protože Pán Bůh zároveň dává řešení. Říká, proč ty věci se dějou, ale taky dává řešení, aby se to nedělo. Přišel Hospodinův anděl a posadil se pod terebintem, který je v Ofře, která patří Joášovi a Abiezerskému. Jeho syn Gedeon mlátil pšenici v lisu na víno, aby ji uchránil před Midiánci. Hospodinův anděl se mu ukázal a řekl mu, Hospodin s tebou, udatný hrdinu. Na tomu Gedeon odpověděl, dovol, můj pane, pokud je Hospodin s námi, proč nás potom postihlo toto všechno a kde jsou všechny jeho obdivuhodné činy, o kterých nám vyprávěli naši otcové, když říkali, což pak nás Hospodin nevyvedl z Egypta, jenže teď nás Hospodin opustil a vydal nás do ruky Midiánců. Gedeon mlátí někde pšenici a mlátí v lesu, protože se bojí, aby si ho Midiánci nevšimli. Nedělá to někde na humnu, tak jak se to dělalo pomocí zvířat. A dělá to a možná hodně rychle, protože má strach. A teď se tam objeví Boží posel a říká mu, Bůh s tebou, Hospodin s tebou, udatný hrdinu. A to je zvláštní pozdrav. To je jako, já nevím, představte si, kdyby tady Kuba nebo Jirka, kdyby mě tady uváděl a vítal mě
Vítal tě, zdravím tě, Rambo, třeba. Kdo znáte filmy o Rambo, Rambovi se Sylvesterem Stallonem, tak asi rozumíte, jak bych se asi cítil, kdyby mě takhle pozdravil. Ne, že bych se někdy tak necítil, ale mám doma zrcadlo a když někdy, a máme takový velký v předsíní, kde se vidím celý, a když tam se vidím ve slibech, tak prostě, kdybych se někdy cítil jako ten Rambo, tak prostě znám tu realitu samozřejmě. A kdyby mě takhle Kuba pozdravil, tak by si říkal, ten provokuje. Ten prostě se něm dělá srandu a jenom mě provokuje. A možná přesně tak se cítil Gideon. To je prostě nějaký provokatér tohlenstvo. A první to, co napadá na to pozdravu, říká, hle, kdyby byl opravdu Bůh s náma, tak by se přece nám tohle nedělo. Tak by jsme na tom nebyli takhle mizerně. A Boží posel mu říká, Hospodin se k němu obrátil a řekl, jdi v této své síle a zachráníš Izrael z ruky Midiánců, což jsem tě neposlal. On se ho zeptal, dovol panovníku, čím zachráním Izrael, vždyť můj rod je v Manasesovi nejslabší a já jsem ten nejmenší v domě svého otce. A mi připadá, jako by mu Bůh říkal další provokaci. Říká mu, jdi v téhle své síle a v téhle své síle ty zvítězíš. A když jdeme Biblii, tak jakoby tohle byl i takový protimluv, to, co nacházíme na jiných místech, kdy Bůh říká prostě nedělejte to. Nedělejte to ve své síle. Ne silou ani mocí, ale mým duchem, pravý Hospodin. A i v Nové smlouvě nacházíme, Pavel třeba říká, že došel k tomu, že v té jeho slabosti se zjevuje Boží síla. A mně připadá, jako kdyby Bůh ho tady skutečně jakoby provokoval. Říká mu, jdi v téhle svý síle, a Gideon říká, jak jako ve svý síle, jakou já mám sílu, teď ten můj rod je nejslabší v Manasesovi a já osobně jsem ještě úplně ten nejmenší. A jakoby Bůh ho nechává právě tohle vyslovit. Jakoby Bůh nechává zaznívat z jeho úst právě tyhle věci, aby se zjevilo, že to je skutečně Boží síla. Protože na té naší slabosti se právě zjevuje Boží moc. A Pavel někde píše, podívejte se na sebe. Podívejte se, jak vypadáte, kolik z vás je urozených, mocných a slavných podle měřítek tohle světa. Právě ty poslední si Bůh vybírá, aby se zjevila jeho síla a jeho moc. A když byste si dočetli ten příběh, a to dneska dělat nebudeme určitě, tak tam právě uvidíte, jak Bůh se oslavuje právě tam, kde je ta lidská slabost, kde je lidí málo. Možná ten příběh znáte a víte, že Pán Bůh velký vítězství udělal skrze 300 lidí. A tady mu říká, běž v téhle síle a bude to vítězství. A kdo on říká, jak? Já jsem úplně ten poslední, který by tady mohl něco změnit. A Bůh mu říká, protože já budu s tebou, tak poběž Midiance jako jediného muže. A to je pro mě to nejcennější, co mi připadá, že máme na této zemi. Že Bůh je s námi. To jméno Ježíš, vlastně čteme, že když přišel na svět, že se naplnilo to proroctví Izajášovo a že pana porodí syna, dáš mu jméno Immanuel. A to jméno Immanuel znamená Bůh je s námi. A chci říct, že to není jenom něco jako takového, jako obyčejného, ale že to je něco strašně moc zácného. Že Bůh je s námi. A tak jak jsem vám popisoval, když mě přišel poštou ten verš na tom pohledu, volej ke mně v den soužení, já ti vytrhnu a ty mě budeš slavit, tak to byla pro mě připomínka, jasně, Bůh je se mnou a já se nemusím bát. My jsme teď byli na dovolené minulý týden, vypravili jsme se po 10 letech do Chorvatska a dojeli jsme do Rovině. A možná víte, že v Rovini už 17 let žije jeden misionářský pán, byl rodina Dohnalovi. A já jsem na ně vůbec neměl kontakt. A říkal jsem si, rád bych se s nimi setkal, ale nějak jsem to neřešil, prostě takový ty věci okolo balení a tak ani telefon jsem si vzal nic. A vystoupili jsme z auta, že se budeme koupat a běží tam kolem prostě žena v brýlích a já říkám Káťo, on říká, jo, se zastavá, prostě to byla manželka Jirky Dohnala, Katka, jo, prostě to by člověk nevymyslel. A já ani nemůžu říct, jako,
to je dobrý, já jsem se za to dobře modlil, jako aby, že já jsem se za to ani nemodlil. Nikde v srdci jsem měl touhu, že bych se rád s nimi setkal a říkal jsem si, třeba se potkáme, ale tohle bych nevymyslel. A stalo se nám po několika dnech, v den, kdy jsme k ním měli jít na návštěvu, tak SMS-kou nám i Katka poslala adresu a my jsme moc jako nevěděli, jak to najdeme. A když jsme se vraceli z koupání, tak za stěračem jsme měli letáček na nějakou pizzerku nebo co to bylo. A tam byla mapka přesně na to místo, kde oni bydlí. A to bylo úžasné, protože ne, že bychom nebloudili, ale když člověk bloudí s mapou, tak je to než když člověk bloudí jenom že má na hlavě nějaký název, nějaký osady, jinak tam, kde Dohnalovi bydlí, to je opravdu díra, je to zarovinní, je to vesnička, kde není, ani nemají zavedenou ani elektriku, ani vodu, mají vlastní studnu, mají v solární panel. Jirka pozdravuje a když mi vyprávěl i ten jejich příběh, tak si říkám, moc si jich vážím, jsem moc rád, že tam jsou. A ptal jsem se jich, co by potřebovali, tak říkali dvě věci. Říkali modlitby a pak říkali vodu. A to opakovali několikrát, protože tam od září neprší a je tam veliké vedro a hodně by potřebovali vodu. Říkali Jirka, že měsíc by tam muselo v kuse pršet každý den, aby se doplnily ty podzemní zásoby vod. Je tam velké sucho a já jsem potom ještě teď před pár dny skypoval s Káťou, vím, že tam nějaký bratři jedou, jsem říkal, a co by se vám takhle hodilo, jako, co byste potřebovali, když tam jedou, co byste chtěli poslat. A tak Káťa říkala, no, hodilo by se černý pivo a olomoucký syrečky, ale pak hned v zápětí nadšeně mi líčila, jak se tam obrátila nějaká žena, jak tam někdo uvěřil v těchto dnech v Krista, byla z toho velice nadšená, tak vám to chci jenom říct jako takovou čerstvou zprávu a jsem za ně moc vděčný, že tam jsou a pamatujte na ně, prosím vás. Ale zmiňuji to proto, že tak jak, jako já tohle nezažívám každý den, že bych chtěl někoho potkat a zrovna ho potkám, ale to jsou chvíle, kdy Pán Bůh jakoby připomíná, já jsem opravdu s tebou, není to jenom jakoby nějaká fráze. A ten Gideon, když ho oslovil ten anděl, tak první, co říkal, kdyby byl Bůh s náma, tak by se tohle nedělo. Bůh na nás zapomněl, Bůh nás opustil. A to je taková velká lež, kterou si ďábel často používá. Bůh na tebe zapomněl. Bůh už prostě, jo, má rád lidi, ale o tobě to neplatí. Ale to je veliká lež. Pán Bůh říká, já na tebe nezapomenu. A na jednom místě říká, co pak může žena zapomenout na svoje dítě, no, to je absurdní, ale i kdyby se tohle stalo, já nikdy. Já na tebe nezapomenu, vyrl jsem si tě do dlaní. Protože já budu s tebou, tak ty poběž Midiánce. A ten příběh najednou v tuhle chvíli jakoby zpomaluje. Abych tam čekal nějaké vyvrcholení, abych tam čekal akci, jak tam čekal paniku, jak tam čekal, že on začne honem schánět bojovníky, meče. A jenom se to hrozně zpomaluje, ten příběh. A on říká, dobře, tak jestli to tak je, tak chvilku počkej, já jdu domů, teď jde Gideon domů, tam zabije kůzle, teď to připravuje, já nevím, že nějak to dlouho trvá, než se upeče kůzle nebo uvaří, to muselo hrozně dlouho trvat, že jo, asi na hodinu. Teď vývar dal stranou, vzal nekvašený chleby, teď to odnes a ten anděl tam pořád čeká, nikam nespěchá a Boží slovo říká, kdo věří, tak nemusí spěchat, nemusí pospíchat, kdo věří, nemusí kvapit, je to v kralický. Nemusíš být v panice, nemusíš pospíchat. Pán Bůh má svůj čas na ty jeho věci. Pán Bůh má svůj čas na ty věci i ve tvým životě. On to přinese a anděl říká, tak ten vývar dej stranou, ty nekvašený chleby a ten to kůzle dej to ke skále a pak veme nějak hůl, vyšlehne oheň ze skály, to pozře a Gideonovi dochází, že to je Boží anděl, že to je Hospodinův anděl. A říká, běda mi, panovníku Hospodine, protože jsem spatřil Hospodinova anděla tváří v tvář. Hospodin mu však odpověděl, pokoj tobě, neboj se, nezemřeš. Gideon tam postavil Hospodinu oltář a nazval ho Hospodin je pokoj. Až do tohoto dne je stále v Abiezerské Ofře. A to je možná třeba verš, možná někoho z vás oslovil nějaký verš během toho mého povídání, ale tohle třeba zrovna bude verš vašeho srdce pro někoho z vás, kdy ten
Bůh mu říká tři věci. Říká mu, pokoj tobě, neboj se, ty neumřeš. A víte, tohle mi připadá obrovská věc. Pán Ježíš řekl, že na tomhle světě máme soužení, ale že se nemusíme bát, že v něm máme pokoj, že on přemohl svět. A na jiném místě říká, prostě já vám dávám svůj pokoj, ne jako dává svět. A pokoj Boží, jenom připomenu, asi to znáte, to není prostě tak, jak někdy jsou takový ty drátěný, někdo to má doma občas na zdi, v předsíní takový drátěný švejk s tou fajfkou, to chce klid, to je občas takový heslo, ale to je něco mnohem víc. Boží pokoj je to, že Bůh je na tvé straně, to je Boží požehnání, to je harmonie, v rodině, dobrý vztahy, to zahrnuje spousta věcí. Ten šalom, pokoj. A Bůh mu říká, pokoj tobě. Neboj se, ty neumřeš. A tak ti chci připomenout, že pokud je Ježíš tvým pánem, tak můžeš mít šalom, ten boží pokoj. To vědomí, že Bůh je s tebou a že když k němu budeš volat, tak on ti odpoví, tak tě vytrhne. A že jestli máš pokoj s Bohem, jestli jsi smířen Bohem, s Bohem pro Kristovou krev, tak se nemáš čeho bát, protože nezemřeš. Až přijde ten tvůj čas, až budeš mít odejít z téhle země, tak si tě Bůh vezme k sobě. Uvidíš smrt, ale projdeš tím jako vítěz. Uvidíš smrt, ale Ježíš tě vezme do života, protože kdo věří v něho, tak má život věčný. Já nevím, jestli jsem to tady říkal, a je mi líto, jestli se po roce a půl opakuji, ale když mluvím o těchto věcech, o posledních věcech člověka, tak nemůžu si nespomenout na mýho přítele, který umíral někdy před dvěma, nebo jestli je to dva roky. A to byl člověk, který mě ke Kristu vedl, byl mi hodně vzácný, byl to můj takový duchovní táta. A on mi říkal, my jsme si tehdy spolu jenom telefonovali, on mi říkal, víš, já tolik vnímám Boží blízkost, já tak vnímám Boží království. A on se moc těšil domů. On neměl jednoduchý odchod, protože umíral v bolestech, měl rakovinu, nebylo to takový, jak by si člověk přál, že člověk usne a už se nezbudí. A byl to boj, byl to zápas. Ale on si pamatuju na jeden z posledních rozhovorů, kdy plakal do telefonu, ale ne nad sebou. On říkal, víš, já mám prostě, Bůh mi dal takový dárek. Říkal mi, zvonila tady jedna žena, která bydlí tady nedaleko, a zvonila, protože chce přijmout Krista. A on mi říkal, to je něco, pro co jsem žil celý život. A Bůh mi dal ještě jakoby na závěr takový nádherný dárek. Říkal mi, víš, když jsme sem přišli do tohohle městečka, kde on bydlel, tak jsme svědčili jejímu tatínkovi, on byl vážně nemocný, měl rakovinu a on uvěřil. A ta jeho dcera to věděla a po mnoha letech, si na to vzpomněla, věděla, že tenhle můj přítel je nemocný, že taky odchází, vzpomněla si na to i na toho svého tátu a prostě přišla s ním, že chce přijmout Krista. A moc dobře si pamatuju, jak mi říkal, já tolik cítím, tolik vnímám Boží království. A vím, že dneska je ve veliký slávě. A tak ti to chci připomenout, pokud patříš Kristu, pokoj tobě, neboj se, nemáš se čeho bát, nezemřeš. Přešel jsi ze smrti do života. A pokud zažíváš nějaké trápení nebo soužení ve svém životě, tak třeba tě povzbudí ten verš mýho srdce. Volej mě v den soužení, říká Hospodin, já tě vytrhnu a ty mě budeš oslavovat. Pán Bůh prostě slyší, kdykoliv k němu voláš. Ne vždycky odpovídá tak, jak bychom si představovali, ale slyší modlitbu a vytrhne tě a ty ho budeš oslavovat. Tak to je asi ten verš mýho srdce, když jich tam bylo víc. Já nevím vůbec, jak mluvím dlouho a už bych asi měl skončit. Tak jenom bych vás chtěl pozvat, abyste si dočetli ten příběh o Gedeonovi, protože o něm přemýšlím v poslední době a teď nějak v tuhle dobu je to takový příběh mýho srdce. A já když jsem o tom ten příběh na ten příběh kázal na dětském táboře, který jsme měli na začátku července, tak já jsem ho nazval o statečném poseroutkovi. A někomu se to nelíbilo, jeden teenager mi říká, že se to jako nelíbí, kdy ten Gedeon nebyl poseroutka. On byl prostě takový frajer, byl statečný, ale já když si to čtu a prostě dneska jsem o tom kázal v Kutné Hoře, jak boural tu bálovou modlu doma, u svého táty doma, tak je tam napsaný, že se bál, to udělal v noci, vzal si 10 chlapů na pomoc, že se bál.
A mně se strašně líbí, že on se bál a stejně Boha poslechal. A stejně udělal to, k čemu ho Bůh vedl. A mně připadá, že odvaha to není absence strachu, ale že to je, že přesto, že má člověk strach, tak člověk, že uděláme to, k čemu nás Bůh povolal, nebo že poslechneme to, co nám Bůh říká, že to je odvaha. Tak si to dočtěte, anebo kvůli to dovyprávějí třeba, až budeš kázat, protože to je úžasný příběh, jak on tam bojuje jenom s těma 300 chlapama. Abych se rád ještě za nás pomodlil, kež by třeba některý z těch veršů, co tady zazněli, se stal veršem vašeho srdce. Pane Ježíši, já ti moc děkuju, že prostě, že to opravdu není legrace nějak od tebe odcházet nebo dělat své věci. Vím, že z toho nikdy nemůže vzít dobro, a tak tě prosím o milost pro mě, moji rodinu i pro tenhle sbor, aby jsme nikdy nebyli tak hloupí, že bychom se k tobě otočili zády nebo dělali věci, o kterých víme, že jsou zlý. Pane, odpust, kdykoliv to tak bylo nebo je, opravdu to nechci. A vím, že hřích nikdy nevede k dobru. A chci ti poděkovat, Pane, za řešení. Děkuju za to, že je možný k tobě volat. Děkuju za to, že u tebe je milost. Děkuju, že jsi Otče poslal svého syna Ježíše Krista a že on nás zachránil, že v něm přišel pokoj. A já ti děkuju za to, že i na tomhle místě můžu Ježíši zvěstovat pokoj ve tvé jménu. Pokoj. A děkuju za to, že můžu i zvěstovat to, že se nemusíme bát, pokud máme pokoj s Bohem v tobě, že nezemřeme, že máme věčný život. A já ti děkuju za to, že ďábel si na nás už nemá co vzít. Děkuju, že jsme zemřeli a že jsme v tobě vstali k novému životu. Děkuju ti, Pane, za to, že jsme jedno s tebou v tvé smrti a vzkříšení. A tak tě prosím, za každého, kdo tady třeba prochází nějakým soužením, aby prožil to, jak je pravdivý ten verš, volej ke mně v den soužení, já tě vytrhnu a ty mě budeš slavit. Amen.